ZA Data jsem dostal k testování jejich powerbanku D8000L s pokynem používáním zničit. Takhle to vypadá, když je to nové. U parametrů si kromě kapacity všimněte označení odolnosti IP54. Složení číslic slibuje odolnost proti prachu a proti stříkající vodě. Při mé práci na cestách je občas docela prašno i vlhko. Tak uvidíme. Celé to je zalité do gumy, tak by to mělo něco vydržet. Nové to je nabité zhruba na polovinu, umí to i svítit, snad jedinou poznámku bych měl k tomu, že kablík je třeba nosit zvlášť v kapse. Žebrování zezadu je fajn, dá se do toho vmáčknout mince a bonusová funkce LED světlo v tu chvíli promění celou powerbanku v lampičku. A jenom poznámka, všecko jsem točil na cestách a při práci jenom tak namluvil, tak se omlouvám, že to není natočené nic moc, ale snad tam jde o sdělení, ne? Tady powerbanka. Mám všechno přežít, to svítí, funguje ještě. Taky vypneme. Zakopeme. A dáme jí povodičku. No a teď okamžik napětí. Tohle je malá výzva. Budou horší. Zakopávám, do sněhu, zahrnuju. Pes, ne. Tak, jdeme. Podíváme. 4. Jak dlouho to tam bylo? Bylo to tam nějakých 6 hodin. Teď je 11:30, dávali jsme to tam ve 2, ve 3, ve 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 9 hodin. 9 hodin to bylo ve sněhu. Tak to dáme na mrazáku, ne? Vidíme čas 15:50. Další kolo. Powerbanka naplno nabitá. Tak 4 tuflíky svítí, naplno nabitá. Měla by svítit, svítí, bliká, do mrazáku svítí. Čas pokročil, podíváme se, jak to vypadá v mrazáku. V jednom záběru. Studený to je, tak v mrazáku je minus 17, tak jdem se dívat. Svítí 4 světýlka, jakože by to mělo být plně nabité. Blbě se mačká čudlík, ovladač. A svítí to. Bliká. Svítí. Tak spíš jsem to možná blbě mačkal já. Tak. Půjdeme do umyvadla, ne? Napouštíme vodu. Tady máme powerbanku. Tak půjde do svého finálního testu. Ještě pravda trochu studí, jak byla v mrazáku, ale ono to půjde. Tak. 4 čuplíky. Prosvítíme to. Natrvalý svět. Dobrý. Tak jo. Tak já ji beru na milost. Už tě potkají jenom útrapy na mých cestách. Nic speciálního.